Bod zlomu světového měřítka přišel ve Střešovicích při přestupu z autobusu do tramvaje. Po letech, kdy nad zásadním problémem tehdejší algebry pracoval s kolegou, ho napadla klíčová myšlenka. Nejen ta vedla k světovému objevu. Podobných zlomů se pak v jeho životě opakovalo více. Pavel Pudlák se zabývá teoretickou informatikou. Tématika jeho stěžejních prací je na pomezí logiky a výpočetní složitosti. Fascinují ho problémy, které se snadno formulují, ale je těžké je vyřešit. Říká o sobě, že je strojem, který z kávy produkuje matematické věty. Ve skutečnosti z něj ale matematického mága dělá způsob jeho přemýšlení. Sám pracuje s papírem a tuškou a počítačové generaci by vzkázal: nebuďte líní a přemýšlejte. A ačkoliv svou první slavnou teorii vymyslel už těsně po vojně, vrcholů kariéry, kterých mnozí dosáhnou jednou za život, prožil Pavel Pudlák několik. Je nositelem výjimečného evropského Advanced Investigator Grantu, který v České republice získalo jen 6 dalších vědců. Jiří Matas o něm říká: tolika zásadními výsledky a prestižními oceněními se může pochlubit jen málo kdo. Pro vědeckou komunitu je ale důležité také to, kolik světově uznávaných vědců je mezi jeho studenty. A to je skutečně nebývalé.